chodíš, máš vodičky, bolgár, prosím. Že z očí nemocnici nemohdejí po pelici. A když to přežijí, protože ve věznici. To se ale za náma, kdo si ho vyvil. Bylo jich asi 40, já jsem se podivil. Rukou nože, řetězy a baseballky. Obdrdili, co děti vracející se ze školky. Policajti naskákali do auta a zmizeli. A já jsem tam zůstal sám, ve se prostě prděli. Zrychlenejte, zrychlenejte, když se boží možnost. Jenom mi rychlejší tě, budím se mi bopou. Příště mi mě dostali, policajti jako nedal tým většina, kdyby tak vyřešení doby nebyl pro mě trest. A nebo se vysílí, že se na boje, pane, tak.